Čau, tu je Adam. Já jsem teďka v Manchesteru, počasí není úplně super nejlepší, ale jsem úplně excited, protože ti ukážu jednu z mých oblíbených čtvrtí Manchesteru, kterou úplně mám rád, jmenuje se Uncoast. Jsme asi 5 minut nebo 10 minut pěšky od centra a je to úplně bomba čtvrť. Prostě ty loďky, co tady vidíš, tak to si můžeš koupit a prostě žít v tom. Loďka vyjde na nějakých 70-100 tisíc liber a musíš platit cancel tax a nějaké parkovné ještě v přístavu. Něco jako tady, nevím kolik to stojí, ale můžeš si kdykoliv zebrat a odjet třeba do Londýna a tam můžeš bydlet. A jinak to je čtvrt, která prostě dneska už není tak funkční, jako byla kdysi, kdysi to bylo překladiště zboží. A vozilo se tady uhlí a kdysi látky a tak dále, ale to už je tak 80 let zpátky, už to dávno, dávno nefunguje. A říkám, jsme kousili do centra, tady jsou další úplně cool lodičky. No a to, co vidíš kolem ty stavby, tak to byly vlastně taky sklady. A dneska už je to předělané na apartmány. A v jednom z nich, teďka jsem mám spadl, bo je to tady trošku. V jednom z nich teďka bydlím na pár dnů přes Airbnb. Nebylo to ani moc drahé, vyšlo to nějakých 35 liber na noc, úplně super. Nebydlím teďka u sebe ve svých domech, protože tam je teďka úplně plno. Takže jsem si musel najít ubytování někde jinde. Ale jestli by tě zajímalo cokoliv ještě dalšího, co jsem točil, tak mrkni na můj Snapchat, Vojnar Adam. A nebo mrkni na můj Periscope, na mě taky najdeš pod svým jménem Adam Vojnar. A tam se dozvíš nejnovější věci, kde, když někde chodím po městě nebo cestuju, tak tam vás sdílím docela zajímavé informace. Takže jestli jsi nikdy nebyl prostě v Manchesteru nebo nebyla, tak se můžeš tady na tohle mrknout. Jo, to je Hilton Hotel. Uprostřed ten pásek, tam je bar. Dole je hotel a nahoře jsou prostě apartmány, jo. Je to nejvyšší budova tady v Manchesteru. A uprostřed tam jsem včera byl. S kámošem jsme si tam dali nějaký koktejl a tam jsem dělal vlastně přímý přenos na Facebook Live na stránce Hurá do Anglie.cz a taky na svém periskopu, takže na to můžeš mrknout, jak vypadá prostě pohled na osvícený Manchester o půlnoci asi z 100 metrů nad zemí, asi z 23. patra. No. Teďka budu ještě chvíli natáčet než tady úplně celý zmoknu. Jo, tady jsou kanceláře a taky apartmány. Jo, dole jsou i nějaké restaurace a bary a možná kavárny a tam už je hlavní cesta za těma domama. A tady je úplně klid, jo, tady je úplně klid. Tady si se kousek jezdíme trolling. Tady nahoře někde, ty to nevidíš. Jo, nahoře prostě jezdíme trolling, což je taková nadzemka. Je to místo metra. Metro tady není v Manchesteru, to je v Anglii, pouze v Londýně. No, co bych ti ještě dalšího řekl tady k té čtvrti? Uncoast, to už jsem říkal, moje oblíbená čtvrť. A po těch kanálech tady, který vidíš, jak stojí ty loďky, tak vlastně si dostaneš po celé Anglii. Můžeš cestovat do Birminghamu, Londýna, až do Skotska, do Walesu a tak dále. Potom se kdysi vozilo zboží, bylo vykopáno před nějakými 150 lety pozvíjosti. Jo, já myslím, že to je super cool, hlavně takovou loďku si pronajmout a můžeš třeba vyjet s kámošema nebo s rodinou třeba mimo město a můžeš tam strávit víkend a můžeš si dělat táboráčky a tak dále, prostě v přírodě. Já myslím, že to je super. Na tom jsem ještě nikdy teda nebyl, ale určitě jednou musím. Jo. Dobrý. Já myslím, že to je tak asi tak všechno, co jsem ti chtěl ukázat. Jo, ještě se podívej na ten Hilton. Jo. Je to zajímavé město. Dneska ráno tady sněžilo. Jsem otevřel okno a prostě bylo nasněžené. Nemoc, jen tak trošku, do odpoledne to dostálo. Ale je tady trošku nevyspytatelné počasí někdy, prostě hlavně teďka kolem toho apríla je to takové divoké. A tak to je asi všude. Dobrý, já to nebudu dále prodlužovat. Jestli máš zájem, radši se přijď podívat, letenky tady jsou levné. A nebudej vědět, hurá do Anglie, hurá do světa.cz a můžeme ti tady domluvit práci, bydlení a tak. A můžeš získat zajímavé zkušenosti ze života v Británii. Jo, dík za sledování.
Čau.